Ahoj lidi, tady Vlčák a vítám vás u hry Plane Mechanics Simulator. Doufám, že se vám bude líbit. Jak vidíte, stojí nám tady Spitfire. Jo, mám 28%, což není moc. To jenom se zdá. Hra je momentálně ve slevě na Steamu. Pokud koukáte na video ve správný den. No a pokud ne, tak už nejspíš ve slevě není, anebo ještě je, bůh ví. Tak čup, loading. Takže vždycky, když dostanete letadlo, tak na začátku máte napsáno, co je to za letadlo. Je tady Tiger Moth, je tady Spitfire a je tu Mosquito. Já už jsem se díky bohu dostal na Spitfire. Jo, a máte tady napsáno Short Patrol over Hastings. Jo, že když letěl na krátký patrole nad Hastingsem, že zpozoroval nějaký klepavý zvuky z motoru. A vy se máte podívat, co je špatně. Takže máme tady úkol, že máme opravit. Že máme opravit klepavý zvuky na motoru. Máme doplnit chladící kapalinu a máme dotankovat palivo. Jinak tady máte, no možná to audio bych mohl trošku. Tak. Jo, máte tady nápovědu, když si nevíte rady. Jinak tady toho samozřejmě jde daleko už víc. Máte tady Harmonization Board. Což, abych řekl pravdu... Nevím, co to je. Nevím, co je Harmonization Board a nevím, kam jsem to dal. Tak já to zase zbalím. Máte tady... Hever. Další Hever. Další hever, štafle, který si můžete přistavit k letadlu. Tady máte chladící kapalinu, olej a benzín. Jo, můžeme si vlíct na křídlo, můžeme se, kurňa. No to je jedno, můžete se podívat i do interiéru. Nicméně, my si teda odděláme kryt motoru. Není to jako klasický simulátory mechanický, co se týče šroubování třeba. V téhle hře si šrouby vy jenom označujete a ta postava vám je odšroubuje po jednom. Tady jak vidíte nejsou klasický šrouby očividně, tady jsou jenom prostě takový na povotočení. Můžete vidět, že ten motor vypadá fakt fantasticky. Je to skutku detailní hra. U Tiger Mothu už jsem několikrát rozebíral motor a... Ty krávo. Takový mazec, ale... Abych byl... upřímný, tak nemám... Nemám vlastně vůbec... Ale vůbec žádnou představu, jo? Co mám hledat? Kde je problém? Jo, vy si to tady takhle krásně můžete všechno zkontrolovat. Já nevím právě, jestli tady může klepat prostě něco, nebo jestli... Ty vole, no. Supercharger, no. Cylinder block. Jo, fajn. Ty vole. Generátor. Supresor. Ty vole, no. Já vůbec nemám představu, co by tady jako mohlo na tom motoru klepat. Magnet to je v pohodě, tam je full pump. Ty vole, no. Je tu ještě
Jo, fuel filter, olejový filtr, no jako to jsou věci, které určitě neklepou. Air kompresor, starter. Počkat, control valve. Jo, jak vidíte, je to strašně důkladný tady. Co se týče na díly. A nejhorší je, že já tady... Všechno je pristýny, já tady nikde nevidím žádný problém. A to je zrovna takovej ten okamžik, kdy vlastně vy nevíte, co hledáte, a to je problém. Supercharger, no. Coolant pump. No, to znamená... Já nevím. Pro mě to asi znamená... Může být cokoliv, no. To jako tady může klepat prostě nějakej... Můžou klepat ventily. Pak určitě si myslím, že abych se dostal na ventily, takže musím oddělat i výfuky. Nevím. Jo. Jo, jak slyšíte, tak šroubuje to. Krávu těch šroubů. Začínám si myslet, že jsem si měl pořídit toho asistenta. Počkat. Že to mi nejde sundat. Ale jo, počkej, já už ho mám označený. Jo, chviličku to zabere. Teď momentálně ani nevím, kde co mi zrovna dotyčný šroubuje. Nejspíš to výko motoru. Jo, jak vidíte, tak odšroubovává matky. Může se stát, že budeme muset sundat i nádrž chladící kapalinou. Fakt nemám představu, co. Tak. No a teď ty vole, no. Kurňa, pardon. Tak ten výfuk jsem asi očividně sundat nemusel. To je jedno, no, ale jo, prostě... Tady máte ventily a já osobně si myslím, že by mohl klepat nějaký ventil. Musím jít z téhle strany. Což jak vidíte, když je prohlížíte, tak to není žádná sranda. Koukám, že jsem to měl natončit nejdřív u toho Tigermotu, tam to je jednoduchý to rozebrání. Hele, špatný ventil. Tak, máme tady jeden špatný ventil. A teď je kurva. Toho jsem se obával. Nicméně... On nám to vyjde. A jo, jak vidíte, jak vyšroubová šroubky. Je to super. A mezi tím, já doufám, že to bude jenom ten ventil, jo. Že jako to nic jiného nebude. No, každopádně my si mezi tím prohlídneme zbylé ventily. Jak můžete vidět, ten motor je fakt důkladný. Což teprve poznáte až při tom rozebírání, že je to fakt mazec. Jako divil bych se, že by mě pustili k nějaký těžší opravě. Jako jeden ventil.
Jeden ventil, to by mohlo být ono, ale taky nemusíš, jo. Taky se může stát, že já opravím jeden ventil. Ty vole. Jo, my můžete opravit jeden ventil, složit to letadlo dohromady a zjistíte, že vlastně ten jeden ventil to není. OK. Takže. Který že to je? Tenhle. Dobře. Dáme se, jestli jde ventil opravit. Máte tady opravárenský stolek. Nejde. Takže ho objednáme nový. Oh. Musíte tady všechno podepisovat, abyste mohli začít. Teda, abyste to mohli objednat a podobně. Takže momentálně. Jo, byl to jenom ten ventil. Dobře, takže ty výfuky jsem sundávat nemusel, to bylo zbytečný. Takže tady... vrátíme víko. Vrátíme tam... To je co, to by měla být spačková hřídel, jo. Hatíme tam vačky. No, máš to dělat, chlapče. Můžeme tam nainstalovat zase zpátky kryty. Jo, strašně je fajn. Že když to takhle tamto, tak si tady můžete naházet... Všechno, co jde, vlastně prakticky. Všechno, co jde, si tam takhle můžete naházet. Jo, mezi tím vám tady bude šroubovat. My si teď doneseme štafle. A dolejeme tekutinu. Což máme vlastně v popisku jako další úkol. Tak, vy musíte myší chytit a naklonit kanistr, jo? Tak. Tak, zadekujeme. Tak, výborně. Teď ti dáme další práci, chlapče. Tak. Jak už tam nejde dát ten poslední díl výfuku. Nebo ne, asi ještě nemá rozšroubovaný, tyjo. Tak, štafle můžeme uklidit. Teď si tady vezmeme hadici. Jo, je tady toho hodně třeba na tom Tigrmotu, což je dvouplošník. Tak máte za úkol vyříznout ty po kulkách, vlastně tam máte díry, tak vyříznout látku a a opravit to. Takže vy to tam přepačujete novým kusem látky. Pak jako úžasný. Tak, to máme refuel. Jako jsem rád, že se nám to podaří celkem brzo, protože zase nechci, aby bylo tohle ten díl nějak extrémně dlouhý, ta oprava letadla, protože to se nenatkne každýho. Třeba se mi líbí, jo, vy to tady takhle dotankujete a to auto odjede. Jo, a začínáte, tohle je třeba úplně jiný letiště, jo. To letiště, na kterým vy jste začínali, tak tady prostě má jenom travnatou plochu. Jo, tady byste byli přebalený nějaký jiný rav peruti a už je to úplně o něčem jiným. Myslím, že to tam psalo, že je květen 1940. Nebo duben. Ne, myslím, že květen, když mě to jako, když mě jako přebeleli. Jo, jak vidíte, ta hra vypadá úžasně.
Já osobně doufám, že do budoucna mají vývojáři v plánu nějaký nějaký datadisk, nějaký DLCčko v podobě německých letadel, protože by to byla obrovská škoda, kdyby neudělali německý letadla, kdyby to zůstalo jen u britských. Protože si myslím, že každý z nás by si chtěl složit svého Messerschmitta. Jinak samozřejmě, když si dáte ten inspekční mod, tak... Jo, hele. Tady už toho je víc. Ne. A tak... Tady už bylo něco gunkamera, šel. Čekat. Takhle. No. Ne, zdá se, že vnitřek ještě nejde opravovat. Podle mě to přijde, zatím můžete teda jenom součástky letadla. Samozřejmě tady máte i kolečko, který se taky opravuje. Jo, hele. Jo, tady má jenom kolečko. Tigrmot má jenom tu nožku zadní. Mám pocit, že tady by mělo jít i... Nevím jestli... Hele. Gun camera access door. Gun camera tape. Jo. To znamená, že vy už tady... Budete i něco se zbraněm, mým systémem dělat, se zdá. Nebo tady ještě ne, tady u toho typu. Hele, radiátor. Jo, už je tady toho jako dost víc. Než bylo u toho prvního letadla. U toho Moskýta vím, že se mění i náboje nebo co, že se tam něco takového dělá. Myslím si, že ta hra má obrovský potenciál. Co se týče toho modelu toho letadla, ten je úžasný. Co se týče detailnosti motoru, to je taky úžasný. A graficky je to taky parádně udělaný. Já si myslím, že tyhle hře jako... Na to, že teď vyšla... A těch simulátorů je fakt hodně, tak si myslím, že tohleto jako simulátor je fakt super. Jo, tady třeba když chytíte tu olej, tak musíte zatáčet pěkně proti, mají to promakaný i takhle do detailů. Jo, občas vám tady takhle krásně proletějí nějaký letadla. Občas máte i opravu na čas, že pilot má misi. No a ve chvíli, kdy máte hotovo, musíte podepsat, že jste to splnili. Jo? Máte tady vlastně, že jsme našli, že jsme opravili klepavý zvuk. Proč to tady je dvakrát? No to je jedno. Že jsme doplnili coolant a že jsme dotankovali letadlo. Jo, perfect job, sbíráte body. A když se vlastně dostanete na ty body, což první zahrážka je nějakých 500, tak si vybíráte skilly, co chcete, takže jako, že líp objevujete součástky, můžete si vybrat nějakýho asistenta na rychlejší šroubování, nebo že toho zvládáte šroubovat víc. Jo, a tady třeba máte doplnit palivo, I think one might be misfiring, jo. Máte doplnit palivo a zkontrolovat svíčky. Jo a takhle vlastně tady tou hrou procházíte všechny ty mise. Což je takový v pohodě. Jo, prostě svíčky mám pocit, že tady byly někde z vrchu, ale nejsem si jistý. Nejsem si jistý, u toho ty gemota už bych to věděl. Jo, podle mě musím sundat. Jo, hopno. Ty vole. Jenom se takhle mrknem na ty svíčky ještě v rychlosti. Ty krása. Lower ignition wire. Jo, tak to kámo nebude tak jednoduchý úplně.
Čekat, to znamená, že já musím sundat ještě. Ještě tenhle bok. Třeba člověka by nenapadlo, že to tam mají udělaný jenom na takovýhle patenty, jo? Jo. Takže já musím... Jo. Odpojíme. Odpojíme kabeláž. Máme něco odšroubovat. Tak. Power ignition. Ty krása, no. Jo, to všechno krásně jakhle. Odpojíte. Tak, sundáme to. Teď to doufám sundal. Jo. No a teď přichází vlastně to. Že, ty krása, no. Přichází to. Je, já nic nevidím. Induction manifold. No to by mělo být, ne? To je někde. Induction pipe. To by někde... Ty krávo. No. Tak to by mě zajímalo. Jak to... Hele, jo, jo. Svíčka. Svíčka, jo, tohle je špatná. Svíčka, svíčka, svíčka špatná, svíčka. Jo, kámo, ty jsi myslel, že máš jednu špatnou a... Fajn, pristín, fajn, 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 fajn. Jo, tak jenom na té druhé straně. Jsou součástky, které jdou opravovat. Která byla ta špatná další. Tady byly všechny v pohodě až na tuhle tu zadní. Jo, jsou prostě díly, které jdou opravovat a jsou díly, které opravovat nejdou. Zrovna svíčky třeba opravovat nejdou. Jo, tak zase. Musíte podepsat. Je to taková správná byrokracie, tady prostě neuděláte nic bez podpisu. Moment, moment. A já bych tam potřeboval ty... Ty vole. Můžete mi... Někdo kurva říct, jak tam dostanu ty svíčky? Teď jsem si tu kurva... No. Nevím, tak to tam zkusíme jakhle přidělat a pak nám to třeba nabídne ty svíčky nějakým způsobem. Jo, spark plug. Jo, takhle. Tyjo, kde byla ta další špatná? Tady. Moment. Jo, to je přístup. Jo, máme hotové svíčky. Teď vlastně víme, že ten vršek jsem asi vůbec oddělávat nemusel, se zdá. Já mám pocit, že to nemusíte oddělávat celý, že to jde jenom stylem, že odpojíte ty svíčky, jo. Jo, myslím, že jo. Myslím, že stačí odpojovat jenom ty svíčky. Tak. Zadekujeme. Doplňování paliva tady bývá docela jako... takový standard u těch letadel. Málo kdy vám nedají za úkol doplnit palivo. Tak, les na křídlo. Podíváme fuel cap. I když dáváte hever třeba, musíte tím heverem otáčet, jako, aby se to doplňovalo, teda aby se zvedal a cítíte, jak to těžkne ten hever, cítíte, jak je těžké tohleto. Tak, tohle bychom měli.
Tak, navíci. Jo, takhle když už to má v ruce, jak se přepnete na assembly mod. Zašroubujete. Odložíte hadici. Musíte tohleto dodělat, pokud tam nevrátíte víčko, nedotáhnete někde šroubek, máte za to minusový body, že jste tam nechali šroubek a napíše vám to, že pilot třeba protože něco tak havaroval s letadlem. Jo? Not all parts, no vidíte to. Not all parts properly screwed in, some parts may be damaged, port magneto, lower ignition wire. Jo, tak vidíte, tak jeden šroubek jsem tam zapomněl a tohle to z toho je, potom a z toho máte body dolů. Dáme continue career. A schválně, co nám to dá, jen tak pro zajímavost teď. No vidíte, to je třeba jednoduchý. Doplnit olej, doplnit chladící kapalinu a dotankovat letadlo. Jo, máte tam i takovýhle jednoduchý věci. God called to intercept some bombers, but they away before we showed up. Please check all fluids before the next flight. Jo, to je prostě taková jednoduchá kontrola, to prostě jen oddekujete, doplníte coolant, doplníte olej, doplníte benzín a tradá. A mě nesmíte zapomenout proces door. Ale počkat jako... Full tank cap. Jo, vidíte? Dovezete si tam tenhle ten vozejček a pohoda. Ale stejně ten vrchní dekl musíte pod... Ne, nemusíte. Hele jo. Coolant. Tak to si ještě uděláme. Jsem ten díl chtěl zkrátit, že... Jo, počkej, vem si tu. Že to zas moc lidí zajímat nebude, ale tak třeba jo. Jo, tady je jenom ať vidíte, co všechno vás tady může čekat za různými se prakticky všechno. Jo a... Jo, on jenom... Vlastně než se ukázali... Vyletěli, ukázali se a... Bombardéry byli pryč. Tak. Zadekuje. Tak. Víčko. No. Jo, já nesmím mít v ruce ten kanistr. Zaděláme. Pohoda. Vezmete štafle. Hodíte je pryč. Očrubujete píčko nádrže. Kam jdeš? Co blbneš? No tak, otočíte. To je důležitá věc, vidím kohout, kde musíte opravdu otočit to myší. Všechno tady musíte otáčet, co je takhle potřeba. Tak, zastavíme. Tak, dáme víčko, auto mezi tím odjede, dotáhneme si olej, jo, když to nedotáhnete dostatečně blízko, tak vám nebude stačit hadice taky, jo, počkej. Zapomněl. Jo, to jsem se zapomněl. Paráda. No, mám to jen tak tak. Takže doplníme olej. Tak, jak se dává.
vytáhnu hadici, vrátit. Tohle třeba musíte vracet, jo, zase až tak vás nebuzerujou. Nicméně já třeba to rád vracím. Jako tady opravdu v téhle hře můžete roleplayovat, když to tak řeknu. Jo, prostě chytím. Jo, vrátím to aspoň sem. Jo, svědometej mechanik. Podepíšeme task, máme hotovo. Všechno na výbornou, máme body. A takhle jedete dál a dál, až se vlastně dostanete na to Moskýto, což je zatím poslední letadlo. Já doufám, že přijde i časem i něco novýho, třeba Liberátora nebo něco prostě něco pěknýho, velikýho. A nejenom britský samozřejmě, že toho přidají víc, i když britský je Liberátor, teď si nejsem jistý, ne, to spíš Halifax. Jo, Intercept the Group of... Jo, pro nás sledoval 8.80. Jo, máme prohlídnout. Jo, myslíš si, že přehřál motor. Máme prohlídnout písty a písní kroužky. No a takhle tady jedete. Víte, že písty a písní kroužky, to máte rozebrání celého motoru. Už jako fakt rozeberete celý motor, což je paráda. No, zajímavost třeba je, že i když chcete jít do menu, musíte se podepsat. Jo, je to fakt super hra. Musí jí všechno podepisovat, některý díly jdou opravovat, některý ne. Tak to, co jde opravit, opravíte. Za to máte body navíc, že jste ušetřili díly. To, co opravit nejde, jako objednáte nový. Pohoda. Já vám děkuju, pokud se vám díl líbil, nebo teda pokud se vám hra líbila a video, tak nezapomeňte dát like, pokud nemáte odběr, budu rád, když mi dáte odběr. No a pokud byste měli zájem o nějaký mechanický díl, kde si rozebereme nějaký letadlo, tak nezapomeňte napsat do komentáře. Tímto bych se s vámi rozloučil a budu se vás těšit zase u nějakých videí příště. Zatím se mějte a ahoj.